Co kdyby tě naklonovali? Hned tě asi napadne, že bys měl super otroka, který by místo tebe chodil do školy nebo do práce, viď? No, háček je v tom, že ke klonování by se použila tvoje DNA, ale nikoli v tvé vědomosti a zkušenosti. Tvůj klon by sice vypadal jako ty, ale měl by jinou osobnost. Kam tím mířím je to, že každý člověk je ovlivňovaný svým okolím. A protože máme všichni jiné zkušenosti, jsme každý unikátní. A teď pokračujeme. Pokud to, tedy jak se chováš, co si myslíš, jak vnímáš svět a jak se rozhoduješ, je ovlivněno zkušenostmi, kde je potom svobodná vůle? Tato filozofická myšlenka se nazývá determinismus. Proti ní potom stojí libertarianismus, který říká, že vždy, když se rozhodujeme, můžeme to udělat svobodně. Ale nakonec, když uděláš nějakou volbu a začneš se sám sebe ptát, proč si tak zvolil, dojdeš k závěru, že tvá volba byla výsledkem řetězce příčin.